Toto je budova Fakulty humanitních studií od architektky Evy Jiřičné. A právě tady, v těchto krásných místech, se 23. ledna 2020 odehraje už druhý ročník konference, která nemá v regionu obdoby a na které vy byste rozhodně neměli chybět. Fenomén 4.0. Digitální transformace a průmysl 4.0 totiž hýbou světem tak rychle, že možná zatímco já vám tady povídám, už vaše konkurence zavádí do výroby nové postupy, myšlenky, inovace a nejenom do výroby. A právě proto jsme si pro vás letos nachystali už 4 stage, na kterých vystoupí přes 30 specialistů, zástupců lídrů českého biznisu. Těšit se tak můžete na Business Stage, HR Stage, Smart Stage a chybět nebude ani novinka pro letošní rok, Digi Stage, ve které se budeme věnovat například umělé inteligenci a marketingu. Samozřejmě pro vás chystáme také příjemný doprovodný program a v průběhu celého dne nebude chybět už tradičně skvělé občerstvení. Máme ale také jedno velké přání, a to aby se z vaší společnosti zapojili nejenom členové managementu, ale také odborníci z vašeho IT, HR nebo přímo z výroby, aby došlo k propojení všech informací a sdílení co nejvíce zkušeností. Kompletní program konference najdete na stránkách fenomen40.cz. Budeme tam postupně zveřejňovat i další jména řečníků. A nezapomeňte včas objednat vstupenky na konferenci v rámci Early Birds za velmi výhodnou cenu. Takže 23. ledna se na vás těšíme na fenomenální konferenci Fenomén 4.0.